Trovajenem! Dobře, Míšo. Pojďme, Zašová, pojďme do toho, pojďme. A běž, Míšo! Dobře! Pojďme, hoši, pojďme. Za a za a za show vás. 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 Nevadí, jede, hoši, jede. Dobře! Dobře! To je ono, hoši, takhle to hraje. Pojďme do toho, pojďme za Šová. Za Šová umí! Dobře! Výborně, Zeňo, pojďme, hoši, pojďme! A běž, Tomi! Thank you.
tři. Za Šova jedem! Všetky tři nizozemky, vole, nějaký pojďme, bojujem. Dobře, pojďte. Pojďme, chlapi, pojďme, pojďme, obsadíme hráče. Dašová, pojďme, pojďme, já chci vidět gól. Pojďme zašovat, pojďme zabojovat, pojďme!
doma, ne? Poďme zatlačiť za Šová, poďme dať góla. Bojuj! Thank you.